sorry. Dámy a pánové, a je to tady. Naprostý světový unikát. Pilot Gripen na rychlosti 250 km za hodinu připojí k Martinovi. Tak se nevím, co budou spolu dělat. Ale já se chci natočit. Tak ty natočí a to tam spolu. Já bych se chtěl koukat, kdyby si do toho fakt nemohl. No, tak počkej, to se bude přijít, to se bude... Vidíš takový velký letadlo, to je takový pěti letadlo. Typicky pro Martina Kronku let na zádech. Otoč se, tam se dívej, tam letím. Dámy a pánové, sudový výkrut letounu Gripen okolo letounu Extra 300. A toto byl skutečný světový unikát, protože jak nám letoun JAS-39 Gripen na své minimální rychlosti 180 km za hodinu, a letoun Extra 300 v mírném nožovém letu, tak, abyste si mohli vychutnat jejich siluety. Thank you.
letoun JAS-39 Gripen s vysunutým podvozkem a můžete si všimnout nad kamerou spoutnutou sondu. Vystoupí tady ze svého letounu, se přemístí do stánku Red Bull. Akrobatický speciál Extra 300 a bojový letoun JAS-39 Gripen.
To tam byl aplaus. Dámy a pánové, pořadící mistr světa super série.